Pásou se tam jeleni, pásej je tam mysliveček, aby to zelený, zelený, pásej je tam mysliveček, aby to zelený. Teď ticho, poslouchejte. Tak je to Naty, je takhle, udělejte všichni takhle, Maty! Poslouchejte, ticho, Naty, ticho, udělejte všichni, to nějaké, vidíš to, Naty. Cože? Naty. Co? Naty. Cože? Jo, Naty. Takže poslouchejte všichni. Natý bude. Ne, nesmíte. No, počkej, jo, a. Bude natý. Počkej, a. Ty louce zelení, pásou se tam jeleni, a v páse je tam mysliveček, kamizelce zelený, zelený. Výborně, můjme Naty, jo, ticho, můjme Naty, takže Naty nezpínáme, jo, teď bude mysliveček, je takhle. Snímáte to? Tak Myslím, promiň. Je takhle, jo? Snímáte to? Píče. Všichni jste ready? Mysliveček. Prostě je puška. Mysliveček je puška. Jo? OK? Takže všichni. Tak určitě. Na louce zelený, pásou se tam jeleni, páse je tam my, kamizolce zelený, zelený. Výborně. Tak teďko dáme myslečka, máme, takže teďko dáme pásou se. Jeleni, jo. Zelený, jeleni, jo. Jeleni jsou takhle, chápete to všichni? Jeleni, jo, takže jdeme. Takže půl 11. Louce zelený, pásou se tam, páse je tam, čekpáme louce zelený. Jo, tam nevidím, že jo. A výborně, ale jdeme. Hovno. A teďkon zelený všichni jdeme. Hele, zelený je takhle, jo. Jirko, Nikoliv tam bude. Aha, no jasně. Pravou rukou, počkej, pravou rukou, zelený je tamhle, poslouchejte. Když se tam pásnu. Zelený, poslouchej. Kdykoliv tam bude, zelený. Hele, poslouchej, kdykoliv tam bude zelený, uděláš takhle, jasný? Takže takhle. Aha, poslouchej, 3, 2, 1. Louce, pásou se tam, Rošinky! páse je tam, dáci louce, Čaťa! zelený, výborně, To znamená snad takhle ne. to je skvělý a teďkon dáme, co dáme na to? Pasou, hele, dáme pasou, jo? Pasou je takhle, jo? To je písnička pro hluchoně. Hele, pasou je takhle, chápete to? Takže pasou tam je dvakrát, jo? Poslouchejte, pasou je tam takhle. Ukažte mi to všichni, jak to vidím. Výborně. Takže, 3, 2, 1. Louce, pásou se tam. Páse je tam. Jede dál. Louce. Výborně. Takže máme kamizolku, máme všechno a teďko bude, počkej, louka, poslouchej, louka je takhle, takže 3, 2, 1. Aha. Pásou se, Pasou máme, se tam. Páse je tam. To máme, ty Počkej, pase. Je tam, to je moc. V kamizolce. A teďko jde
se tam Ne, kamizolka, teď je kamizolka. Jo, je tam. Kamizolka je takhle, jo. Kamizolka je takhle, takže ještě jednou. 3, 2, 1, na ty. Se tam. Je tam. Furt něco já není, já to mluvím. To je bordel. Tam je hrozně to špatně, tohle. Hele, a poslouchejte, a teď to dopršíme do finále. Je to takhle. Se tam a je tam. Jo? Takže se tam a je tam. Tak hlavně, že tam je. Takže 3, 4, na... Tam furt něco já není, já tomu nerozumím. Pásou se tam jeleni. Jirka tam určitě je. Ty sám nevíš, ty vole. Počkej. Jirka tam určitě. Ty vole, to je prdě si dělat na Míšu. Ne, to Počkejte, udělám tady Karle nám to bude potichu zpívat, ať jsme ready, jo? Takže, počkej. A na... Teď tě zabiju. Pásou se tam jeleni. Ticho. Páse je tam myslivé, čekáme do zelený. Páse je tam Ty král. na hovno. Čekáme do Vole, to chcípa, vole. To už je konec. To už je To jsou kozy. Točil jsi Míšu? Točil. To bylo hrozně zajímavý.